Tak zrovna se nacházíme tady v Suchdolu na Odrou. Je tu pouť, ale jelikož je tu nedělní akce, já jsem tu dorazil v sobotu, tak se asi pojďme podívat, jak to vypadá, když jsou zavřené. Takže pojďme se podívat na předatrakci v Suchdolu na Odrou. Tak pojďme se spolu podívat na předatrakci. Tady můžeme vidět řetízkový kolotoč a kačery. Dětské mány, žoutíčka. Labice Sour Stars. Crazy Dance. A to je zatím teď vše, jelikož se tato akce probíhá jeden den, a to v neděli. Proto je všechno zatím zavřené.